snadné. To je rychlost. Jestli okamžitě nezrychlíte tempo, tak informuju faraona a teď vám ukážu, jak se pracuje na faraonově stavbách. Jo, pracujete pro našeho faraona. My vám měl mít postou. Budeme někde stavit našeho faraonovi pyramidu. Sebou mějte, ne? Pane, proč nemáme sílu? Prostě to už vás hodně v kuse a dostali jsme sotva trochu vody a krajíc chleba. Už opravdu nemáme sílu. Já ti dám ty pomoci, kde nic zdravím, že nemáš sílu. Na to ti teda neskočím. Tak mám. Ale pane, milíky, že rozumíme si tím celý den, potřebuji se mu napít. Ale nezapomeň na to, že jsi jednou otrok a otroci se národí jako otroky. Těm nikdo nepomůže. Otroci si nevybírají, kdy budou pít, kdy budou pít a kdy pracovat, to si pamatuju. Ale co ty se to tady opíráš na svoji lopatu? Nedělej, že přemýšlíš, jo? Otroci nepřemýšlí, otroci pracují. Ale já už nemůžu. No já ti dám, že nemůžeš, na to se tady děme, čo nedají. Otroku všetnici. Ne, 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 že se tady budete plakat. My teď jdeme k další pyramidě a věda vám nemůže pracovat. Věda vám. Co ještě budeš? Co se to mám vyřešit? Já to fakticky nemám nevědět, já jsem nějaký robot nevysl. No to je, ale jste si neslyšel, to mi nemám právo a oni ti můžou všechno. Jo, to je jistě, jako by vám věděl, to by jsem si ráno neodešel. Jo, a to je ten kratina, že se zachránil, jak to byl ten hladomora, ale bych umřeli chladem všichni. Jo, náš hospodin, někde jsme neočekali, ale teď, kde je, proč má číst, proč to neprosíte, aby nám pomohlo? Krátí. Izraelci, tak pojďte! Když nám Hospodin dopřál a vyvedl nás z toho Egypta, jak nás ještě faraon jako žene, ať dojdeme do té zaslíbené země, tož pojďte rychle! Jo, to se ti řekne, jenomže my už nemáme sílu, máme žízeň. To snad není možné. Žízeň. My nejsme navazeni, potřebujeme si trochu odpočinout, po těch gajích Egyptě máme úplně roznamená záda. To je bolest. My už nejsme žádné mladěte, které se vyšly tak na to. Já budu pojď koleno, což je brže. Neslyším nic. No, se mi stalo před dvěma lety na stavbě Hyraxusovy pyramidy. Bože, odpust tomu reptalickému lidu. On se vyjíždí a toho hlídače jako přijde židou zpomalu. Kdyby mi strčí a ta velká cihla mi spadne přímo na nohu. Mám tam výzvu jako král. No, to je třeba, už toho radši nechci na tvojima historkama. Kdo ti to má věřit? Podle těch tvojich legend a historie, když by si tam měla být mrtvá. To jsme měli. Vyklute oko, zlomený palec na noze, teď tam spadla ta cíla z Amerika, nebo co to bylo. Úplně hrbolatá záda od ramy byčem. Cihluty a přistávají, kde mít 10 dahů vatra na hlavu. To bylo ještě zlomená ruka, zlomené žebra, jak spadala z pyramidy. Sorry, ale tohle se nemá na normální člověk šanci přežít. Jinak se zase o tom mluví, úplně se mi klepou nohy. Co pro vás jistě brání, vzpomíná na to vaše otroctví? A můžeš si, kde je konečně ta voda, což pak tady žádná nikdy není? Důvěřujte Hospodinu, věřte v jeho jméno. Když nás vyvedl, tak nás také dovede. Jenom nerychlejte a konečně pojďte. Pojďte. Jo, jenom pak si na nás zespoň dřív než umře. Jo, jak? Je, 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 králík. Králík! Králík!
já nevím, co ještě doma vyhledali. Všechno to tam drží v rukou a od nás. Počkej, kdo je na nás? No, ten, no. Sanchery, čakaj. Sanchery? Tak to dva lidi. Ten zase nepřišel, ten pokec. To je pesky škráno, že? Víš co? Objedníš je ten lid a řekni, ať prolezou půdy, ať si najdou všechno, s čím by mohli bojovat, ať přijdou, vytáhnou a půjdeme s ním bojovat. Jo? Víš to rozhlasit, ne? A já si vypůjdu své vedení. Na vědomost se dává, že náš rád oblehají vojska Sanferiva a to znamená, že jsme ve válce. Cože? No to snad ne. Ve válce? To se krás prázdnou nebo co? A za co? My nebeme ani co jíst a pít a ovce válku? Hele, nejsi král, takže nerozhoduj. Král náš jde bojovat, tak se bude bojovat. No, král náš jde bojovat, tak ať se bojuje. A kdo nebude jít bojovat, tak ten půjde do vězení. No to snad ne. Do vězení? Ani bojovat se nebude. No ani normálnější. To je lenost. Toto praví prorok Izajáš, zkaz od Hospodina. Slyšte, dome Davidu. Hle, dívka počne a porodí syna, dá mu jméno Immanuel. To je s námi Bůh. Tak se nebojte, už brzy bude konec vašeho utrpení. Přijde Boží syn a přinese pokoj, kdy Bůh sám o něm praví, že ponese radostnou zprávu pokorným, obzvláště reálně zkroušeným srdcem, vyhlásí zajatcům svobodu a vězňům propuštění.